Ahoj, jsem Fanda a propadl jsem automatům. Takhle nějak bych se představoval, kdybych tady byl na hromadné terapii a jednalo se o gambling. Neštěstí se o gambling nejedná a já se svého problému nechci zbavit. Naopak, já se o svou vášení chci podělit s vámi a proto tady dneska jsem. Věnuji se základnímu výzkumu v oblasti automatů, ale ještě předtím, než vám řeknu, co to automat je, tak vám řeknu trošku, k čemu to může být dobré. Například k tomu, abychom mohli syntetizovat optimální strategii v Markov Decision Processes, neboli MDP. Čemu je taková věc dobrá? Ptáte se, aspoň někdo? No, výborně, děkuju. To se mi hodí totiž. To se dá použít například k tomu, abychom naučili roboty nějak se dobře chovat v prostředí, které se chová náhodně. No, aby vám teďka nějak přiblížil, jak může vypadat takové náhodně chovající se prostředí, můžete si to představit, že budeme mít nějakého tajného agenta, který nám bude převážet tajné dokumenty, a ten agent takhle s těmi dokumenty lítá po světě. A teď samozřejmě má skrytou identitu a na každém letišti je jiná pravděpodobnost, že ho kontrola odhalí. Například v Londýně, když lítá po Evropě, tak ta pravděpodobnost je téměř nulová, kdežto když letí přes oceán, tak tam už sedí chlapci ze CIA a pěkně se to kontrolujou a našeho agenta v 80% odhalí. A třeba v takové Francii, tam je jako vždy chaos, pohodička a tam ho odhalí tak 5% nejvíc. Taky se může stát, že řekneme našemu agentovi doleť do, jak se to jmenuje, do San Jose. A to nikdy nevíte, kde takový agent skončí. V 30% skončí v Kalifornii, ale v 70% on nebude mít v Americe, ale v hlavním městě Kostariky. A když vezmeme všechny ty pravděpodobnosti, které se můžou takhle stát a dáme je dohromady, známe je, tak si můžeme namodelovat, jak ten náš agent lítá po světě a kdy ho odhalí a kdy ho neodhalí. No a k tomu, abychom mohli určit, jak se vlastně má pohybovat po tom světě, aby pravděpodobnost toho, že bude odhalen, byla co nejmenší a zároveň, aby plnil to, pro co jsme ho vycvičili, aby plnil svou misi, no tak musíme dodat do toho MDP tu informaci, co je vlastně mise toho našeho agenta. A k tomu se právě hodí náramně mé automaty, kterým se věnuju. Tak teď bych potřeboval nějaké silné asistenty, aby mi sem dovezli můj hlavní pracovní nástroj. Prosím vás, toto není model obrazovky počítače, protože hlavní nástroj teoretického informatika je bílá tabule a pokud možno barevné fixy. Kluci, teďka vás poprosím o automat, protože konečně vám ukážu, jak vypadá automat. Tady automat je tohle teďka vlevo. A ten náš automat, který tady máme, tak nám reprezentuje všechny možné mise, které prohlásíme za úspěšné našeho agenta. Má nějaké stavy, to jsou tady ty kolečka všechny, a mezi těmi stavy jsou takzvané přechody. A na těch přechodech jsou nějaká písmena L, znamená Londýn, NY je New York a VTV je Washington. A takový automat by nám mohl reprezentovat právě takové chování toho agenta, kdy z Brna nám ty tajné dokumenty doveze do Ameriky. No a jsou dvě možnosti, jak to může udělat. Buď to poletí do Londýna, proto je tady to R, a náš automat se přepne do stavu 1, a potom doletí do New Yorku. No a ten tady stav je dvakrát zakroužkovaný, to znamená, o něm říkáme, že je koncový. A všechny takové sekvence měst, které nás dovedou od tady toho stavu se šipkou do nějakého koncového stavu, tedy buď to sem nebo sem, tak říkáme, že jsou to ty úspěšné mise. Takže Londýn, New York nebo Londýn a Washington. No a teďka jako hezký, že máme věc, která nám reprezentuje nějaký jako dvě dvojpísmený věci, ale tomu agentu našemu bychom nedali vůbec žádnou volnost. My prostě letěl Londýn, New York nebo Londýn, Washington. No, my si můžeme udělat to, že mu tady přidáme takovouhle smyčku. Pod vším, kromě New Yorku. No a to vypadá tak, že on může doletět do Londýna, ale protože kdyby letěl do New Yorku, ho pravděpodobně chytnou, tak může lítat libovolně po světě, aby se vyhnul těm chlápkům ze CIA. No a potom jednoho dne od někať přeletí do New Yorku a jeho mise bude dokončená. Dostal se z Brna až do našeho cílového města. No a rázem nám tady ten automat
reprezentuje všechny sekvence takovýchhle měst, které nás dovedou odsud sem, a těch už je nekonečně. To je dobrý, ne? Máme něco, co je konečný. Máme tam 5 koleček a reprezentuje nám to nekonečně mnoho misí. No proto, já už jsem se bál, že to nepřijde. No, a teďka si představte, že ještě nebude číst jenom konečné slova, ale že ten automat může pracovat s nekonečnými sekvencemi. To je teprve hustý, že? Máme konečnou věc a ta nám reprezentuje nekonečně mnoho nekonečných věcí. Jste to někdy viděli? Ne, tak teďka to skoro vidíte. Tak a takovým automatům, které čtou nekonečná slova, tak říkáme Bichyho automaty. A to je něco, čemu já se aspoň tak částečně věnuji. No a teďka teda, jak vypadá informatický výzkum v oblasti automatů. My se snažíme dělat nebo vymýšlet algoritmy, které nějakým způsobem s automaty pracují. Algoritmus to je něco jako recept. Vem automat, udělej s ním tohle, tohle, tohle a dostaneš na konci nějaký jiný automat, pravděpodobně lepší. Ale možná větší. Například tady ten automat trpí takovou věcí, že tady... Ne, já se zeptám na to otázku. Kam ten automat se přepne, když náš agent poletí do Londýna? Do kterých stavů se může dostat? Vážené publikum. Přesně, do 1 nebo 3? No, a teďka si představte, že vy byste byl někdo, kdo ten automat řídí a teď vám řekne, no, letěl do Londýna. Kam byste šli? Do 1 nebo do 3? No, blbý, že jo? No, a právě... Kvůli tomu, že to je takhle blbý, tak my nemůžeme použít tenhle ten automat k tomu, aby jsme vysyntetizovali tu strategii pro to MDP našeho agenta. A proto to musíme opravit. No a pro takovýhle automat se to udělá úplně jednoduše. Řekneme, tady začínáme a tam máme tu nulu. Můžeme být jenom v nule. A teďka, když teda agent přeletí do Londýna, tak si uděláme přechod pod L, jakože letí do Londýna. Kde může být? Může být buď 1 nebo 3, tak si napíšu sem, že může být jak 1, tak 3. A teďka pokračuju podobně dál. Když je tady 1 nebo 3 a přečte 2V, tak z 3 se může dostat do 4. A v 1, tak se tady otočí a prostě zaslítá se někde po světě a zůstává v 1. Takže tady by to bylo, když přečteme Washington. No a takhle bychom doplnili ten celý automat a ono by nám vyšlo něco podobného, ale důležitý je, že tady je jenom jedna hrana pod tím L-kem. A to je užitečný, protože takový automat, kdybych ho jako dodělal, tak už můžeme použít právě proto, aby jsme získali tu strategii pro toho agenta, jak má létat. No. Takže už víte zhruba, co dělám. A teď bych vám chtěl říct, jak to vypadá. Ne, z toho si nic nedělejte, tak mě to taky trvalo 5 minut, než jsem to pochopil. No, výzkum probíhá tak. Typicky sedím na gauči a koukám na tabuli s automatem a hypnotizuju ho a čekám, že mě něco napadne. Občas napadne, občas nenapadne. Když nenapadne, tak pak mě můžete potkat někde v Brně, jak sedím ve špatné šalině, která nejde domů, ale někam třeba do Bystrce. A před obličejem mi lítají jenom automaty. Že prostě šalina přijela na zastávku, já jsem nastoupil a neřešil jsem číslo. To se bohužel stává občas. No ale úplně jako nejefektivnější způsob práce informatika je, když pracují ve dvou. Na to už jste někdy slyšeli pojem dobrý a zlý policajt? Výborně. Tak my vlastně děláme něco podobného. Je jeden informatik, to je ten rádoby dobrý, a ten hází nápady, jak by ten kýžený algoritmus, ten recept měl fungovat, co by se s tím automatem mělo dít. A vymyslí nějaký nápad, tak to ukáže tomu druhému, ten druhý je tady. A ten tak na to kouká, pozoruje a to je takový ten zlej policajt. To je prostě ten drsňák, který ty věci říká na rovinu. No. Vypadá to nějak takhle. A ten týpek, to je typický můj školitel, který sedí tamhle, říká, hele klape, podívej na tenhle automat, pro ten tvůj algoritmus nebude fungovat. A pak zase nastoupí ten hodný informatik, neboli já, a teď říká, a jo, tak jak to opravit, že jo, a teď něco jako třeba vymyslím. A někdy nám dojde čas, někdy padneme únavou a někdy nastane takové to, jak jste to říkal na začátku, ooo,
A řekne to, jak ten dobrý, tak to řekne i ten zle jako ooooh. A v tu chvíli máme vyhráno, je to ten nejsladší pocit pro nás, pro vědce. A ta zajímavá práce pro nás skončí a teď už se blížíme do cíle, pak už zbývá jenom dokázat, že náš algoritmus funguje správně, je potřeba ho naprogramovat, napsat článek a to už je taková ta nuda, která nám zabere většinu času. Ale o tom až někdy příště.